Ahoj, zdravím vás z krásné Lípy, místa konání další zajímavé výzvy v Čechách, kterou můžete jet. Tentokrát je to silniční výzva, která se jmenuje Wolf King. Co Wolf King je? Výška přes 2 státy, Česko, Německo, v Českém Švýcarsku, která má jednoduché pravidla. Jeden okruh, jeden den, 222 km, 4000 metrů převýšení. Já samozřejmě nepojedu sám, ale vezmu si opět sebou kamarády. Dneska nás bude víc, což je super, protože si aspoň trošku pomůžeme. Jedním z kamarádů naše oblíbená milovaná Klárka. Ve žlutým pole etap, překvapivě. Mimochodem Klárka vymyslela, že tady tuto akci pojedem. Jarda. No, ahoj, čau. Naše mašinka, takže ten nás potáhne, kudma budeme potřebovat. Nově se k nám na náš výlet přidá Jenda od nás týmu. Čau. A ještě máme Tomáše, který si musel odskočit a toho uvidíte za chvilku po cestě. Klárko, vymyslela si, že pojedeme Wolf Kinga, říkala z výborná inspirace, bude se nám to líbit. Ty jsi studovala trať lehce dopředu, jaké myslíš, že to dneska bude? Myslím, že to bude krásná výška, je to hrozně hezký okolí. Jsou tady... Prvních 150 km, pak už to nebude tak hezký. Jsou tady krásné silnice, hezký okolí, hezká příroda, lesy, i nějaký grilový úsek nás čeká, asi 8 km, z toho 3 km fakt štěrku, tak doufám, že to všichni ustojíme bez úhony, co se týče teda našich kol. Jinak myslím, že to bylo dobrý, ještě když nám vyjde perfektně počasí a nic jako moc nespadne velkýho, tak to bude parádní den. Honzo, ty říkáš 150 km, bude v pohodě? A pak už to bude jenom trápení, no, jakože. To si řekněme na rovinu, že jo, nedělejme si žádný iluze. No, tak každý trápení někdy skončí. Až budeme tady zase zpátky. Po 30 kilometrech jsme měli 4. stoupání a první, které bylo přes 10%. Jak jste mohli vidět, cíly jsou rozdaný. Nejsilnější dneska v kopcích Honzík a Tomáš. Hnedka za nima Klárka s Jardou. No a já někde vzadu stínuju, aby se neřeklo.
sebou 100 kilometrů a Honza ulovil jelena. Máme za sebou 125 km, chytla nás bouřka, takže jsme i vykoupaný, čisťonký. Vidíte Honzíku, vidíte, jak je šťastný, že je vykoupaný. My si dáme malý oběd, aby jsme mohli pokračovat, protože energie už začíná docházet. Já mám za sebou drobnou krizičku, naštěstí jsme to nějak zvládli. No a za chvilku snad přestane pršet a budeme moct pokračovat dál. A tam s přívozem by to zkombinovat, nebo? Co, máš tady? No. Další slejvák, nic moc, tam už to brzo přejde. No. Začali jsme sjíždět, jeli jsme do Hřinska, začalo znova pršet a všem byla taková zima, že všichni říkají to samý. Začali řídítka dělat. Podívej, jak má hezky jako lokty dělá, jo? Ono nezačalo pršet, já to nemůžu říct sami z prsta, já nemůžu říct, ale začalo úplně strašně pršet. Strašně moc pršet. Jo. Myslím si to, ale nemůžu to říct. Jsme opět v Německu, už zase na suchých cestách, mrak je pryč, my pomalu schneme. Zažehnal jsem krizovou situaci díky restaurace. Klárka ještě maže řetěz, už ho měla vypláchlý, tak aby ji to nevrzalo. Domázne a pojedem, protože domaže, ten jede. Skoro za náma, pátý dešť taky.
nahoru. 7krát jsme zmokli, už jsme tu. Celou trasu jsme zvládli. Jak bylo zmíněno, 7 dešťů, který nás trošku zpomalili. Takže nakonec nám to trvalo 9,5 hodiny. Byť původně jsme měli najeto na zhruba 8,40, ale můj nebohý kanion v dešti absolutně nebrzdí. Takže jsme museli jít hrozně opatrně. Kláry. Já jsem úplně vyčerpaná, ale měla jsem krizi kolem 200 kilometru. Honza mě z ní dostal, vyprávěl mi krásný příběh. A od té doby jsem jela zase úplně nádherně. A hlavně teď ke konci je úplně nejhezčí, že přestalo pršet, že si ten dojezd můžeme užít tady jako hezky na tom náměstí, v klidu se převlíknout. A úplně. Ale nádherná trasa, opravdu mají to tady krásně. To jo. Tady zajďte si sem. Honzíku, tvá slova? Bylo to moc hezký, no. A teď už je mi dobře, mám svou Vincentku. Jsem malinko prošitej. Ale vyhráli jsme výšku s Klárkou, takže... Takže dobrý. Kdo byl první? Spolu jsme dojeli. Úplně, jo? Teda se jenom 72 hodin. Takže úplně v pohodě. Úplně v pohodě, Jardo. V pohodě. Jedeme zítra. Až na ty deštíky a na to, že člověk byl fakt hodně vymrzlej. Já jsem byl opravdu zmrzlej, tak před 2 hodinama fakt, že jsem to měl plný zuby. Tak jinak krásný. Nádherný výlet. Krásný. A poslední člen? Nazdar, já myslím, že je všechno dobrý. V pohodě? Jo, myslím, že jo, akorát až na tu zimu, ale to je moje blbost, že se nevydnal věci a všechno to jako šlo, jako nohy držej. No a to je za nás všechno. Trasa je nádherná, pokud si chcete zkusit tady tuto výzvu, která je doopravdy výzvou, doporučujeme. A jestli se vám líbilo video, dejte palec nahoru, případně odběr a uvidíme se u nějakého dalšího. Ahoj.